Tak toto by měl být asi z hlediska vytápění nejlepší dům, jaký jsem kdy viděl. Dotace byla vyřízená 435 tisíc. Mají speciální tepelné čerpadlo od firmy Kodek, změděný zemní kolektor, takže vysoká účinnost. Při minus 18 to mělo spotřebu pouze 423 W. Někdo to má na 5 žárovkách, na 4 žárovkách, v obyváku, na lustru. Tady s tím kompletně vytápí celý dům i s teplou vodou. A stačí to, takže celoroční náklad by tady měl vyjít na 1000 kWh topení a teplá voda, což znamená 3000 korun. Nebyl by problém to vyrobit 4 až 7 fotovoltaickýma solárníma kolektorama, ale myslím si, že pro 7000 korun, pro 3000 korun nikdo s fotovoltaikou v dohledné době čarovat nebude. I když, takže to už je vlastně téměř nulový dům, najdete ho i na stránkách různých pasivních domů. Takže téměř nulový dům, to už jsme na 1000 kWh nebo 3000 korunách za rok topení a teplá voda. To je budoucnost. Vysoká účinnost, efektivita. Budoucnost topenářství. Takový dům vám vlastně vydělá snadno na hypotéku. V zimě neklesá výkon ani účinnost tepelného čerpadla. Špičkové řešení. Žádná fotovoltaika, žádné teplovodní solární kolektory, žádné složité, drahé a náročné technologie na servis. Nic takového. Jednoduše, efektivně.